nebo jak tam chcete dole. Erotické pomůcky. Jo, dobře. Jo. Tam asi lidi jsou. Hop. Tak je pořádný ocelový dan, tyvo, na vrtačce, tyvo, příklad. To jsou avkaři, podle mě. No, ale nemíň jeden tým letí. Jo? Jo. Já vidím avkaře. Já vidím tým, se podívej víc. Já na taky. Letí na hangáry, to vypadá. Jo, tak já si dám to asi obchod. Ten je hned proti hangárům, ne? A co? Já se nalutím okay. A vyndám je. Okej. Okay. A letím tady na ty vaše marky letím. Jako já si dám úplně na pohodu celý squad, jako bacha. Jako dvou squady a jsou u sebe, vole. Když splašené kuň dostane to a... Jo, no, dva squady tam jsou, tak pozor. A jeden squad padá tady do prostředka. Plašený kuň může dostat co chce, jo, stejně vždycky zdechne, hele. UFO! To je čurák. Hele, mám M-ku. A další M-ka. Beru obě. Děláš si prdel. Já se tady nic, vole, prázdný barák, vole. Hej, dvě M-ky vedle sebe, prostě. Píča, proč beru benzín, když nemám bato? Čtvrkový scope, výtečně. Ten bych potřebovala. Ticho? Knok? Kio? Hezky si takhle choďte ke mně pěkně, no. Tak jak jste teďka došli. Buzík, vole. Jak bych potřeboval pomoc, tak řekni. Oh, tady je lootu. Já půjdu do prdele odsud asi. I love it. Ale za náma koní vrátí. Ty vole, M416 měl týpek, beru. Ty vole, Glock, jo. A jenom 14 nábojů, ty vole. Ten jede v automatu Glock, to je parádní věc. Jedu za váma, protože já mám strach tady. Teď si všechny vyndáš. Vyndal jsem jednoho, ale jako byla to halus. Já říkám, že vyndáš. Tady má někde Uzi. Teda Uzi, UAS. Hele, ta trojkový bato. Počkej. Jedu tudy. To je jedno. Ježiš, to vypadá ten holograf blbě na tým ufonu, děláš si prdel. Když je divný, že se na něj dá dát. Udělá, že máš ufon aspoň, ale. Ufo a M16. A v obchodě jsem nechal AKčku, když tak. Já jsem tě chtěla zastřelit. Já jsem to čekal. Jako ufon je fakt dobrý, ty vole. Ufo to je mazec. A chceš tu jednu M-ku? Já mám M416. Já bych docela jednu uvítal. Ne, ty Zelenka první říkal, že ji chce taky. Jo, tak si jo. Já mám MPčko, takže to bude. Jo, tak jdu dát tobě. V obchodě... Los do baráku. V obchodě je los AKčko, jo, když tak... Los AČka. Víc nábojů nemám, já mám taky jenom 30. Pěš, pohodě, úplně stačí. Já mám 14 jenom zelený. Doufám, že mi 30 bude stačit. Hej, vy jste tady lootli všecko, že? A někdy se tady šije, jo? Někdy je v tom hangáry nebo tam. Bych potřeboval zelený náboje, ty vole. Těch mám jenom 14. Bo jediný, co jsem lootl, typko. Potřeba někde zase barák, když boje, tak se to pade. Takovej scope, awesome. Taky mám. Ale bohužel nemám náboje. Zase nespavnuli tomu. No, tak... Hej, ale týpek, ty vole, měl určitě 30 a 14 mu zbylo, to znamená, že 16 nábojů musel do mě vysypat, ani jednou co netrefil. Ani jednou. To mohl vysypat i do toho druhého týmu, teoreticky, ne? No, já jsem si, on to střílel po mně, ale pak se netrefil. Ani jednou. A já jsem totálně, supresor na AR-ko, výborně. Hej, já chci taky. Hej, kdybyste našli pažbu, tak mě dejte vědět, please. A víš, jo. Ne, já si schovávám na potom. Aha. Hej, tady je nasraný. Nepotřebuji zole. Máš jenom čvrku, tak ticho, ale... No to dobré, ale 14 nábojů, jako to... To ti značí, ale... To vůbec, jo. Ale zase mám UFO porno, takže to je v pohodě. No vidíš. Říkám, že ti to stačí. Dvojkovej batok. Na UFO mám 150. Chcete někdo holograf? No, klidně ho vem. Já mám teďka minimo a 4 kousků. A 3 benzíny mám, když tak. Já potřebuji náboje další.
Já potřebuji zelený, nutně. No, hej, vidím ho, 160. Dáváš to? Chceš pomoct? No, flo by to. A ty jsi se zupojil na druhé straně města. Jo, mám ho. Super. Nice. Knock jenom zatím, ale. Ideál. Hej, mně se to neukazuje. Mně se to neukazuje, když... Další, kurva! Jde ho zvedat! Jdu za tebou. Už tam valím. Vydrž chvilku. Jdem, na, jdem jim tam pomoct, tam bude loot, vyndáme a zabereme jim zelený náboje. A lékárny. Já chci lékárny. Mám dvě, to stačí. Hej, on už cíplu, tak je to dobrý. Vydrž tam. Pojď mi pomoct. Jdu, už i zelenka je tam. Já ho tam nevidím, kde je? Za tím stromkem. Tam jedno vykillil. Tam za tím stromkem hned, no. Tyhle. Za kterým? Pojď mi, pojď. Tam puš. Je mrtvej, je dobrý. Jo, je mrtvej. Jo. Já se tam jdu vyhutit, a to jedno zmrda. A na mě se doběhne kůň. Já ho sundám koně, vole, očkej. Tak už mi to všechno bere. Já si, ty vole. Jo, počkej, on má tady ty gripy, výborně. Na pažbisku neměl. Ale ještě mi tady zastakovali, hovada. Všichni, ho neblud! No co? Já jsem si za něm dá boje do MPčka, protože tam nic v podstatě... Já ti dám tady ten holograf, jo, na zem. Jako byl by i dobrý, jo. Víš, že jste našli životy, jako docela by bodnul jeden. No holografem asi můžeš ho zkusit sněst, třeba tě vyhýluje. Jo, tak železo, víš, taky dobrý do krve, vole. Ale a ty jsi ho rovnou položil, nebo kroknul nejde? Už umřel, hned. Poslední byl. Co to je tady? AKM-ko? No. Máte někdo přebytek zelených? Pochu, jde už s tím pokoj, vole. No já nemám totiž. A my taky ne. Kdo nemá přebytek zelených, ty vole, kdyby měl, tak ti to hlavně ani neřekne, vole. Já budu mlčet a schovám si to pro sebe. A pak jenom, pone, mám jich 360, úplně co? Kurva. Ne, to až umřu, tak jenom, what, ty jsi měla 360. No za to vám tady neřeknu, že to jsem našel trojkovej batoh. Za to vám řeknu, že máme asi problém. Tak já se podívám, kde jsi na mapě a jdu si pro něho, ale... Ale jako, jestli vás nezajímá třeba zóna. A je tady i dvojková helma. Ani moc nezajímá, je tady loot ještě. Tak jo. To si bude rychlejší, škoda. Máte aspoň auto? Nebo představu autu? Já mám tady jak jsou, tak je tady auto. Tak jo, auto fakt potřebujeme. Já mám trojkovej. Tak kdo to tady vybral už? Hele, Zvolenka, máš dvojkovej batoh? Mám. Jo, tak dobrý. Ještě nechci nic říkat, ale... Pak bych valil do té zóny už. Tady je SKS, jestli někdo chcete. To je úplně v piči, takže jedem. Jedem? Já už sedím. Jedem. Jo, tak mě naberte po za cestě. Za co, prosím tě? Fajn, tak já jedu. Zastav. Ne, vůbec nestartuj. Dobrý, já jsem našel zelený náboje. Dělej! Já nebudu řídit. Já klidně budu řídit. Kurva, nestřílejte do mě do piči. Ne, tak řídte někdo jiný. Já budu řídit. No to je spolu někdo jiný. Takže tady umřem, vidím, je to jasný. A budem zelenku a jedem. Pojď. Už mě nepřeď ho. A mě jít po silnici, co můžu bandážovat. Můžeš. Duša, netrup, kurva. Už to rovně volá, potřebuji si vzít energii. Jedu, ale tak jak mám jet jinak. Je to tak. Jo, to zase dojedem do zóny a můžeme jít dál. Asi jo.
máme auto, takže to v pohodě. A mají benzín, já jsem za benzín. Já mám skár a minimum. Já mám 30 náboj. Já mám jeden náboj. To ano, já jich mám 60, takže 20 do minimum. Ne, dobrý, tak 30 mám. Dobrý, 30. Ale to je tak. A? To někdo něco házel? V první auto. Jak bylo to? To bylo. To jsem byl rád, jsem to hodil. Já vidím, jak to bude fungovat, za jízdy hodit molotova. Aha. Aha. Jsem nějak nedal. To je debil, já nic nevidím, kámo. Pak přísám, já nic nevidím, bo. Ale já bych to sám no, budem muset zastavit. Já se bandážuju cestou. Jenom mě tohle nejde, jo. Když zatáčí, tak to nejde, jo. No a tak musíš se mačkat do kola, no. Já se bandážuju celou dobu a dobrý. No vůbec. Jakmile on se zmáčkne, že do kola prostě. Já mu zastav nebo chcípnu. Mám asi 1/10 života, jo. Já jsem mám taky lékárnu. A jedem. Ještě energii si dám rychle. Počkej, painkillery. Jedem? Jsem ready. Můžu? Já mám radost toho ufona. Mám do něho 400 nábojů. Já mám P18C, to je něco jako Glock, ne? A ještě extended ten, vole, zásobník. Když si do toho dám ještě nějaký, třeba tady na Red Dot. Do baráku to je lepší škuzina, ty vole. Protože to je automatka. Nemáš termiskou. Ještě jsme naši auto, bez toho by se to totálně nedali. A jej dál, jej dál. Abych šel někam na tu žlutou. Jo no. Tady je to asi žlutý. Není to, ale to je luce. A teď někdo jde to fakt navíc. Já jsem tam uprdl holograf k tomu jednomu. No to jsem si vzal já přece, ten jsou tady. Jdem tady na ty teda? Zastav normálně, ale je to vyluděný. To nevadí. Můžeme jít dál. Jo? Tak jedem dál. Bacha, jo, jinak někdo. Tak jedem do Milty. To bude taky lutla. Spíš bych si jel tam někam, jak říkala Simča. Na tu žlutou? No, tam na tu druhou stranu. Hlavně tady vysekat. Piča, ty... Aha. Přesně toto... Farby. Přesně toto jsem tak nějak čekal. Očekával. Neboj. Out of gas. Došel benzín. Aha, počkej, já do tanku. Jak to vydrž. Pičo, tak stůj, vole, ale. Hej, to tak zabrzdí, ne? A jo, to musíme mezerní. Nejdem. Prýkno, to se dá léky i. Tak tady pod náma byla hledáčka, viď? Pamatuješ, jak se tady na ty bory znat, na ty bory. Jdem na Harryho Pottera, ne? Ne, tady, počkej, tady na ten. Tady bude dobře vidět. To tady je lootu, vole. Ty vole, tak je... Trojková vesta, může být. Trojková? Wow. Pak trojková, až jsem tomu nechtěl věřit. To bylo. Já to nebyla. Já si ji musím vyzkoušet, než umůžu tu pistol, to se mi pořádně ještě nikde neoskoušel. Tak to je docela drsná, ne? Ale třeba bych do ní devítkový náboj, máte jenom devítkový náboj. Tak vole, já jsme bez dveří. Boha jehova. Jsme bez... už se nemáme za co schovávat, bo jsme bez dveří. Kdo jede, ne?
Já nevím, tady je takový randál, že já vůbec nevím. Taky ne. Počkej, se pám do Milty, jak to vypadá? Nic nevidím. Překvapivě. Myslím, že si aspoň nemusel otevírat. Kde? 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 Já nevím. Ne, kde jsou? Máš tam někoho? Kde vidíte? Já nevím, kdo střílel. Ty střílel jsi, ne? Jo. Počkej, tak je tu někdo nebo ne? Ne. Ne, nikdo tady není. Vala. A to někdo devítkový náboje? Ne. Možná, ne, nebo. Devítkový, jo, můžu ti dát. Tak tam je dvojková vesta vedle, kdyby nikdo neměl. Oh yeah. Já tohle pistolku v tyhle úplně miluju. Pohoda, ne? Jako větší bordel už žádný nende tady. Co, dveře... Já můžu hodit osvět, granát jako klidně. No to jsi už hodil, ne? Zrušil z dveře. Mám ho hodit? Jo. Jak za koně, bo. To je první granát, to jsem byla já s těma dveřmama. Děláme, že tady je válka a čekáme na další. O, ona nám pak ta munice bude chybět docela, si myslím. No, já jsem si tady sebrala pistolku a střílím tou pistolkou, takže já jsem chytrá. Já jsem si vyházel celý arsenál granátu. Já rozbijím okna, abychom pak nedělali tolik hluku. Já si myslím, že ta bouda tady ani nebude stát, až někdo přijde, ty vole. To asi ne, no. Hej, jsi to páničko, já netrefil jsem se. Škoda, že jsem se netrefil toho pánví. Máš sranda, že mezi nás někdo naběhne, ale. Jo no, splašení vole všecí. Jak jsme na tom se zónou? Jo ty jsme. Jo ty jsme. Ty vole, kurva, kde jsou tady ty dveře, ty zrovna by byly bývaly dobrý tady. To jsem nějakou střelu, a už to tady lupe. Bola střílí ho, milostný. Ale já je vidím, 285, to je tam jak party. Jo. Proč tam snakeuje ten týpek? 285, a jo. Piča. Drž ho bůh. Dám náboj. Piča, vesta v hajzlu. Řez jenom já, vole, jsem musel dostat. Mě brzo dojdou náboje. Dostali jste někoho z nich. Proto já ani nestřílím. A já mám kuši, já po nich půjdu kuší. Oni zdrhli? Asi hej. Oni nás pušnou za chvilku, neboj. Tím zadržím dech. Systém. Aha. A ještě se ti to občas trošku přiblíží, ne? Hej, totálně, teďka bych tě mohl toho pánu vidět tak po rypáku. Hej, uděláme jednu věc, zkusně střílet do prdele, do té pánovičky. Přesně. Hej. Nic. Pacha, pacha. Počkej, stoj. Jdou. Kde jsou? Ty pičo, teď jsem něco dostal tady. Ty jsi mě trefila do té pánve? Jo, no. A máš tam hezký šíp, počkej, stoj. Dělej, vytáhni ten šíp, pofrem, vytáhni ho. Hej, čekej.
Třeba mu ten šíp do hlavy, hoď, nevidím. Ještě chvilku, čekej. Myslíš, že mu dáme hlavu, když se dám do hlavy šípem? Jo, to mě dáš instant knock. Tak A vy to klidně udělal karizma. To knock mě nevadí, ale mě to bude srat, že mě rozstřelíš. Tohle nebo tě naperu jinam. Já ti zastřelím do prdele. Jsem ti zastřelil. Je to potřeba, vole, ještě že tu pánev kurva mám, vole. Jede zóna. Karle, ty no. Něco pušuješ? Ne, já tak jako. Hej, koukněte na jeho zadek, to je boží. To nudím. Já se taky nudím. Máš boží zadek. Udělej mi print screen. Já se nemůžu podívat, že na sebe. No tak počkej, já ti to bych. Ježíš, tak já jsem tady jak pěs na voko, tady stojím na tým balkonku. Já to... No teď to máš si pan... Hej, dívej, co ona udělala, vole, ona mě normálně dala šipískem. A pofrem se v lékárnu. To se tu podívat, vole, stůj. V piči, vole, životy všecko. Ale ty jsi se pohnul, já jsem tě dělala, vos... Tak koku, ty jsi jak, vole, 100 šípů prdeli, vole. No, dvě vesty v piči už mám. A máš to... To je dobrý. Hlavně mě zase nezapomeňte ubrat HPčka, jo? A zničit poslední vestu, jo? Ještě ta jedničková, tak to je dobrý. To je pohoda. Stůj! Stůj, já ti to nevím, jak se... To je zajímavý, že to neprostřelí, že tu páne? Ano, je to v pěkná kráva. Ty vole, budem muset jít. Budem muset jít. Ty teda, ty to dobíhaj. Vidíš, že někde? Kouš, počkej, ty jsi mi to poslala? Ano. Jo. Nepropad do země. Lol. Je to tam vidět? Já nemyslím, že to poslala správnou. Jo, je tam něco. What the fuck, proč to je tak malý? Je to spíš kostičkovaný, no, takový. Já zkouším ještě jedno. Normálně přes F12 to udělej a otevři slepo. No to jsem dělala právě a mám to tady v číslošce a tohleto. Ale už. Možná. Je to nějaký formalit, ale to je jedno. Ne, teďka. Jo. Teď. Jdem do zóny, podívám jich to. Bacha, jo, tady na ty malý baráčky. Ty nejsou v zóně, že ne? Ty vole, na prýznu bude to, jo, se to bude mlátit, ty vole. Bez auta, jo. Už jede zóna, aha. Jede, no, právě říkám, že tady nebudem dělat pičoviny, ale jdem. Jako když jsme v top 13, ty vole, když mám 10 lidí jenom, tak... Aha, to je top 13, my tady děláme celou dobu pičoviny. No, však právě, to vždycky Strašit tak... Strašit show zase. Necháme to hrát za nás vždycky, pohodka. Říkať, oni si dají mezi sebou, ne, a my pak to... Já když tak nemám životy, no, takže... Já jsem dal svůj lékárničku Ondrovi. Já mám jednu lékárnu. Tak proč jsem ti dávala, když jsi měl? No protože jsi mě zastřelila. Jedem. Kurva, neplete mi tady furt. Bacha jo, tam něco může být jo. No ale já tady budu, ale tě zabiju. Proč? Týpek! Já si vezmu lékárnu. Jo, Knok. Kill. Jo, to je totiž drop, aha. Já jo. A, dobrý. Mě zabili se. Hej, já jdu k vám. Pojď. Já nemám malé životy, jo. Hej! Mrtvé, dobrý. Dobré, Snake skurvené. Snake? Jsi si, pojď si, jo, zazvedni si si. No, zóna běží zase za minutu, ty vole, a já už zase... Nemám se čím vyhýlovat, nemáte aspoň. No, bandáže a energie, stůj. Mám dvě bandáže a jeden energet můžu dát. Já vám dám tady. Skočil asi do zóny, chcípá, jo? Jo, jsi to doplazila. Klasika. Mě zabil tím augečkem.
Tyko, nemáš nějakou lékárnu nebo něco? Je tady, to je mrtvolí, vem si. No, já nepotřebuju lékárnu, mě stačí bandáže. Nepotřebuju lékárnu, já mám z vlastně méně HPček. Tady je AUG, kurva, že bych se ho vzal. Tady jsou vedle sebe, jo. Já si ho vezmu to AUGčko, jestli můžu. Tady není žádný ten. A, dva. Aha, to je piča, to je na hovno. Hej, počkej vole, tady máme tři nepřátelé proti sobě. Kdo jste vzal tu lékárnu? Dvě tam máš na zemi. Je tam na jo, zemi. Jo, už vidím, už vidím. AUK je tady, ale ten nechci. Dobrá, já nemám už vůbec nic. Je, já chci tu karavu. Ty vole, tady je lékárny jako varu. Tady jsou ještě lékárny. Tady jsou taky mrtvoly ještě. Tady jsou čtyři lékárny mám. Tady tři. No, pojďte do zóny, nebo tam umřete. Jdem do zóny, pojďte, pojďte. Rychlo. Valte, valte. Tam byla M416. Vyser se na M416 teďko. To to říkáš zrovna ty. A já ji mám. Ale nemám náboje, shit. No jsme v piči, jsme to debili jsme. Pojď prosím, pojď, pojď. Já mám trojkovou helmu až vykala. Super, tak ale utíkej. Ale či utíkám, ten poslední. To nemá víc. Já mám čtyři lékárny, takže já vám dám když tak. Pojď prosím, pojď! Kurva! Dobrý, dám to. Dobrý, dám si ne, to. Kurva. Máš lékárny, tak kurva to dáš. No, pojď Karle. Hele, skočí ti tam zdechle nejspíš, anebo to tam asi ani nedoplazím. Tam se já dal lékárny. No piči. Dekle, please help. Seru na tebe, já jsem knoklej, vole. A mě zabila zóna. Já jsem vůbec neviděl, kde jsou. Vůbec jsem netušil. Bych si mohl zvednout. Roleš, jsem měl na kara osmičkou skoupu. Vyhýl se radši, vyhýl se. Škoda. Aby nedal stejně, ale. To jsem za, to jsem